Tak, vítejte u další z mých dětských her, tentokrát je to Tony Hawk American Wasteland. No, jdem rovnou na to. No. Sick. Tam si normál. Nevím, jak moc je sick sick. Jak moc easy je easy. Tak to necháme takhle. Na zlaté střední cestě. Si pamatuju, že dřív jsem tu hru měl v češtině, ale nepovedlo se mi sehnat češtinu. To bych musel schánět celou hru znovu. A není tu? A už je. Tady si vlastně vybereme toho počátečního jezdce, ale ve finále je to úplně jedno, protože stejně se to potom během hry dá hnedka změnit. Takže možná barva kůže se měnit nedá, ale jako oblečení, účes a takovéhle věci to změníme hnedka. Jak to, že nemáme titulky? To je trošku problém. Já jsem chtěl titulky. No jo, fejnuli jsme misi, ale... Mně spíš přijde divný, že tu nemáme... Tu nemáme zvuky. A to je asi jedno. Píše. Tak jo, tady po nás se trochu změníme. Tak si předěláme účes. Co tu máme? No, jeden lepší než druhý, jako. Když má ty těžké boty, no, radši. Radši ne. Já jsem mýval, myslím, tenhle vždycky. Tak si ho aj necháme. Máme mu červenou, ať je spokojený. Tak jo. Vousy, potřebuješ vousy? Necháme to takhle. Tak jo, teďka se trochu převlečeme, aby byla Cindy nebo Mindy, nebo jak se jmenuje, šťastná. A myslím jako, že to je úplně jedno. Do piče. Třeba je mi to docela jedno. Easy. Jsme done. Jenom ty boty bych chtěl jiný, ale... Mindy se jmenuje. Savneme si to.
OP, GG, jdem. Nevím, proč nemám tu hru v těch cutscenách, na to se pak podívám. Ty boty mě docela serou. Nedaj si koupit tady boty. Jo, tady si dají koupit boty. Grip tape mě teďka fakt nezajímá. Bez bude jezdit na skateu. Jsou nějaký vanci, jo? Masakr. Budeme správní skateáci, koupíme vanci. A to nechci, ať by byly černý. Aha, to je divný. Dáme červený jak naše vlasy. Tak, jsme done. Ponožky mě fakt nezajímají. Ale já jsem vlastně špatný skejťák. Však já bych měl mít vlastně vysoký ponožky. Nebo jako kraťase a vysoký ponožky. A se nedělal, co chceš. Já bych chodil. Výborně. Dobře. Spokojený. Tam my vyskočíme a grindeme tady tu. Když asi to nemůže být ani possible tady na nějakým tomhle, ty vole, a to je jedno. Nevadí. Uteklo. What the fuck, ona je vtipná. Opa. Jo, vlastně mám... Nice. Cavemana jsme se naučili. Jo, to je jako prostě to, že... naskočíme na zabradlí. Jo. OK. Fakt tohle to moc zábradlí není, já si myslím, že kdyby na tom jakýkoliv člověk stál, tak by se to propadlo prostě a spadly by ty tyčky, na kterých to stojí, ale na to se jdeme teďka, zjedeme za Mindy, co nám řekne. No jasný, vám říká o tom vlastně, že tady máme ty tady ty cedule, na kterých jsou nějaký ty challenge, které bychom měli dělat, za to máme nějaký ty odměny. Jo, tady třeba grind na 2 sekundy, 2000 combo, caveman na jednoho, oli 5 stop vysoký. Tady třeba tady můžeme... No, dobrý, tak jsem... Myslel jsem, že to bude 2 sekundy, tak tady na tomhle se dá točit do nekonečna. Jo, prostě pro Mindy jasný. By the way, jsou tady i BMXka, nemusíte jezdit jenom na skatech, ale na to teďka mrdám. Ale vím, že když jsem tu hru hrál jako kiďák, tak jsem byl z toho úplně vystříkaný, že ty vole, konečně hra, kde se dá jezdit i na bajku a nemusím jenom na skateu, že jo, ale ona chce kombo za 2000. Easy. Speed plus 2, jo, ono mi to dává nějaký atributy, mi to zvedá jednoho cavemana a to olí 500 vysoký. Tady to asi se nepočítá jako, jo, jsem fake. Caveman, dobrý, takže musím běžet. Nice, ještě tohle bych chtěl udělat, ale...
to nevím, jak je myšleno, jako upřímně. Já můžu skočit na tu střechu. Tady. Aha, what? Já to ještě neumím. OK. Trochu ještě pamatuju security, co tady jsou, ale... se jako nepočítalo. Já jsem si ani nevybral, jestli jezdím goofy nebo regular. Já chci jezdit goofy, tak jak in real life. Když jako mají ježdění na skateu. To jako není moc... co bych měl zmiňovat, ale nevadí. Nice. Black Lives Matter týpek. Farm boy. Co po mně, abych dělal kino. A jo, to je vlastně. Tu máme Little Justina Biebera, přes kterýho máme skočit kino. Dali jsme to. A teďka po mně bude chtít, myslím, manuál přes ty hvězdy tady. Tam nose manuál, manuál, no, to není moc. Jedna, dva. Musím počkat, než mi to uzná, jakože to je manuál. A teďka chce... manuál od hvězdy z Tonyho Hawka po Tonyho Alvu. Upřímně. Tonyho Alvu neznám. Ale zvládli jsme to. Naučili jsme se manuál. Ale jsem... jako sere mě to olí, těch 500 jako. Protože... no to je jedno. Nebudem to řešit, že jo, půjdeme prostě za hvězdou. Nevím, jestli za ty questy, co tady děláme, máme taky body, nebo ne? Už tady s tím jsem měl jako kyďák hrozný problém, protože jsem byl prostě retardovaný. To bude nějaký ten... jak se to jmenuje? Revert. To je vlastně způsob, jakým... to je vlastně způsob, jakým pokračovat v kombu. Když si zjistíte nějaký radius, tak dáte revert do manuálu a ono vám to vlastně zanechá vaše kombo. Díky tomu vlastně potom můžete pokračovat v té sérii triků. Nezruší vám toto kombo. Takže vždycky, když se to udělá nějaký kombo, tak nesmíte dopadnout na všechny čtyři kolečka. Proto se snažíte pořád grindovat, být v manuálech, v nose manuálech, slidovat. A... líbí se mi, že ty titulky neutíkají, že jako... je musíte odkliknout vy. Revert, tu manuál... jo, to je vlastně to, o čem jsem mluvil. Že uděláte ten revert do manuálu v jednom kombu. Aby vám toto kombo zanechalo. To mi jde docela e-girl, ty vole. A toto byl nějaký rok 2006 nebo kolik? To jsem možná přehnal, ale... myslím, že to bylo nějak takhle ta hra vydaná. Tak. Jdeme zmlátit antifáka. Tak, pojď. Ach jo, vlastně teďka vlastně my proti sobě budeme, on mi ukradl moje věci, když jsem přijel do toho města.
Já ani nevím, jestli jako se musím nějak snažit ho překonat, protože podle mě... A mě to vyhodilo, odsud, jo? What the fuck? Jsem to trošičku pojebal, jako nebudem si kecat. Mě se jde, že odsud nemůžu vyjet, to je na tom to nejhorší. Beginner luck. A dívím se, že jenom některé zvuky jsou slyšet, že neslyšíme ty dialogy, ale třeba to jak chodí a tak. Já ho musím praštit skatem po palici, myslím. Fuck it. Trošku jsem spadl na hubu. A vlastně já to můžu dělat na... Můžu ho trošku nazmrdat, že jo, protože on tady jezdí pořád ve stejném okruhu. Skatepunker dostal deskou po hlavě. Já mám zpátky svoji tašku. Nice. Pravda byla, že když jsem to hrál jako kiďák, tak jsem to četl jako Tony Hawk, American Wasteland. Že to Tony Hawk, že? A American Wasteland, ale... Proč ne? Třeba zasuneme na konci té hry. Už se nepamatuju, jak to končí. Vím, že budeme stavit vlastní skatepark. Ale jestli něco z Mindy budeme mít, to už se nepamatuju. Přepíšeme progres a pokračujeme. Progres. Já, yeah, baby, jsem se naučil. Jo, naučil jsem se tady vlastně to bouchání nejspíš. Ono jak tam místo, já to hraju na klávesnici, že... Tam sice nejsou PS-kový tlačítka ukázány, ale jako místo K a těhle věcí mačkám prostě na numerické klávesnici 5, 4, 6, 8, 2 a takhle no. Tak jo, tak pokračujeme. Jsou to i sidequesty, třeba tady prostě máme nějakýho chytili sprayera, frajera. A vlastně... Vlastně v tom to spočívá, no a za to nám dávají peníze. Stejně tak tu máme... questy pro bezdomovce. Už nevím, o čem jsou, jestli mu bude stačit, když uděláme nějaký trik. Můžeme to rovnou zjistit. Co po mně chce, yo skater? OK. Co tady nějaký kombíčko? A to bylo za 6000. To my potřebujeme, to je 5. A nějakou tyčku by jsem chtěl. Tak, way to go. Jo, dal mi $25, takže vlastně to je způsob, jakým tu můžete vydělat peníze. Tím, že budete plnit úkoly pro toho sprayera, to vlastně bude většinou něco ve smyslu doběhni někam na nějaký místo, takový trošku parkour. A tam něco nasprayuji.
Pro ty bezdomovce to jsou tady nějaký, no, udělej kickflip a buď spokojený a dajou vám nějaký doláče. A pak tu máte ještě vlastně toho bikera, kterýho tu nevidím, ale myslím si, že je tu i způsob, jak jim dělat. Ty vole. Myslím si, že tu i způsob, jak jim dělat vlastně. Jo, tady je on. Co po mně chce? Hold on. No jako, prostě jo, dají se tu dělat takovéhle věci. Zkusíme ještě jednou. A chce, aby jsme slapali, to chápu. Chce, aby jsme vyskočili, to umíme taky. Zatáčeli a zastavili, zastavuje se čím? Chce, zastavím R-kem, R-ko bude left. Not bad. No, takže. To jsou vlastně tři způsoby, jakým si vydělávat peníze podle toho, co si pamatuju. Vidíme tu nějaký tabletop do fakey. 360. 360 fakey. Nevím, jak se dělá třeba baro nebo něco. Nebo Telvip, vůbec si nepamatuju. Jsme dělali X-up, a chci Baro. To je X-up, to je X-up. To je tabletop. Tabletop, tabletop, tabletop. Možná ještě nemůžu udělat třeba Telvip nebo Baro třeba. To musím nějak odemknout. No jo, už spadni z toho kola. Třeba slezeš, kámo, prosím, slez už. Jsem nějak bugnul. Vidíte to? Dobrý, já už chci přestat. Vypadá to, že to kolo je docela broken. Chci zpátky skate-a! Děkuju. Normálně tak své kolo položím na silnici uprostřed. Jo, tady jsou ti vegani, kteří by dneska ve hrách normálně mohli být tak jako dřív, že jo? Protože lidem by to vůbec nevadilo a nepičovali by, protože jsou ubrečení. Ne, ne. Jasný. Jasný. Old man, no, ty vole. Teďka se vlastně budeme snažit dělat triky tady nahoře. Aby jsme vlastně zhodili, rozbili tady tu střechu a zhodili toho Tyrannosaura Rexe, umělýho. Potom si ho vlastně odvezeme do našeho super skateparku. Tak jo, almost, teďka 10 000 combo. OK, já jsem si dát pozor tady už na ty. Takže tady hlavně se na hovno jezdí, protože tu jsou všude ty díry, že jo, ale jako mohl bych to udělat nějak jinak, a co mě nemůžu odejít. Dobrý, jak to uděláme prostě nějak na debila. Tak jo. Právě tím, že jsme tady dělali komba, tak jsme rozjebali střechu. A sežrali jsme vegana. Tomu nemohlo chutnat ani tomu dinosaurovi. Ten musí chutnat po trávě a po kořínkách, ne? T-Rex, nice. Tak saveneme si hru.
jsme successful. To znamená, že sakujeme na full jako, jo. Jo, tím pádem tohle město jsme dodělali. Vlastně potom, no vlastně v tuto chvíli se nám odemklo další město. Způsob, jakým se do něho dostali, buď tady autobusem, kde si můžeme vybrat, kam se jako dostaneme. Teďka jsme vlastně v Hollywoodu v tuhle chvíli a můžeme do Beverly Hills, ale tohleto jsem já moc nedělával. Jako je to rychlejší rozhodně jezdit autobusem, ale já miluju tady ty průchody do těch měst. Na mapě to je asi vyznačený zelenou šipkou. Podle mě tam dole jak je ten spray žlutej, ale on to kryje. Tady vlastně přede mnou je zelená šipka v dálce. A to jsou vlastně průchody mezi městama, což já jsem na American Wasteland Tony Hawkovi strašně měl rád. Protože se mi líbilo, jak byly ty průchody udělaný tematicky mezi těma městama. Ještě vám tady ukážu takový jeden spot. A vlastně tady ten Hollywood nápis. A dá se i skočit. Pěkně jsme se rozebrali. Vždycky, když spadnete, tak se vlastně můžete nabít ten bar. Na sranosti. Tak jo. Půjdeme hezky ještě do Beverly Hills, který jsme si odemknuli. A to bude tak nějak všechno pro dnešek. No i když jako jsme tak v půlce. Já jsem si rozjebal. Jako vadilo mi, ty vole, ukáž to. Ty vole, je ta hra, to je 2020 hra. Nemůžete zmlátit jiné lidi, kteří jsou vegani. Kvůli tomu, že jsou vegani, tak mají výhody. No jo, no jo. Tak jo, kvůli tomu, že jedu po main story lince, tak prostě jdeme dál. Tady to je ten průchod, o kterým jsem mluvil. Přijde mi to jako mega cool věc. Teďka se to seklo, to protože si myslím, že se dealokovala ta paměť z Hollywoodu a načetla se další lokace. Jsme ve Beverly Hills, no, tak jdeme. Jdeme po questline. Možná bych se tu pojel, co tu je za ty daily questy. Ale zas asi to nějak extra nepotřebuju. Když se asi podívám, trochu mě to zajímá. Nevím, kde tu ta cedule je, myslím, že tady by mohla být. Jo, je tady. Vždycky je u tady toho shopu, který je vyznačený tím. Jo, to je skid, já myslím, že to je spray černý. Ty vole. Tři flip triky, 50 000 combo, tři flip triky. A není se lip trick. Teda flip trick jo, ale není se lip trick. To je nějaký držení skateu, ne? To budou nějaký takový ty. Ještě on chce 50 000 combo, on chce tři flip triky v jednom kombu. Tak ty máme. A chce 50 000 combo. Kde to tu uděláme? Tady se dá myslím jezdit. Máme málo, ne? To máme. Máme dost? Máme, výborně. Tak jsme udělali dva tady daily questy. A nám to vlastně zvedá naše atributy, protože mi to přidalo dva do flipu, to znamená, že se mi asi rychlejš otáčí flip triky jako skate. Jako ne, to jenom hádám, jo? A speed se mi zvednul zase. Takže nejspíš rychlejš jezdíme. Murphy, ahoj Murphy. Ten bude s červeným tričku nejlepší.
Full flip, nata spin. Jo, nata spin je mrtka. Tady tohle to točení se okolo. Jako, myslel jsem si, že to není možné, ale nedávno jsem viděl jednoho skejťáka, myslím, z Kalifornie, který si to jako docela zandával, no. Jsem už vzpomněl, jak se jmenoval, byl Rail Skateboarding na kanále. Yep. Teďka se vlastně naučíme odrážet se od zdí, což je mega užitečná věc. A každý nás naučil vlastně něco, jsou tu prostě tři... No, co nám dělá flipy, tak to je masakr. Front flip, nose grab. No, jsou vlastně tři skejťáci teďka, pro který budeme plnit úkoly a... Tak jo, tak začneme tady, no, tak jo, tady Deadpool je nejblíž, zizvenec, tak pro ně uděláme nějaký triky. Jasný, to prostě uděláte ollie proti stěně a zmáčknete znovu ten tu klávesu, kterou děláte ollie. Můžu to dát v kombu, že se odrazím tady. Dám manuál. Jep, jde to v jednom kombu. Nice done. Wall plant. Aha. To si ani nepamatuju. To je vlastně to samý, akorát ještě k tomu dám tu... Je to má asi větší speed, než kdybych to udělal normálně. Jako možná větší výšku mi to dá ten wall plant, nejsem si jistý. Jo, to je hustý, to si vůbec nepamatuju. Wallride, jasný, prostě, tak jako když grindujete nebo slidujete. Mě ho to neuznalo, jo? Tak jo, vuhu, nice, nice, naučili jsme se wallride, naučili jsme se tady to odražení od stěn. Tyjo, to je dobrá žirafa, no pojď ty. Ani zbyt ju nemůžu, a co babku? Pojď ty, pojď ty. Já nikomu nemůžu mladit, to je úplně family friendly hra. Nevadí, no. Tady se naučíme právě tu transition mezi těma dvouma radiusama. Tak jo, teďka backflip. Teďka nejsem jistý, jak se dělá, ale mám trošku ponětí. To takhle určitě ne. Jo, a pak smačknete dvakrát za sebou tu šipku. No tam je napsaný G tady, že jo, tak já to mám jako šestku, tak to muselo dojít. Jo, mě nějaký side flip. Jo. Tak jo. To nemenuje, na skateu se to nemenuje sideflip, ale to je úplně jedno. No možná se to nemenuje sideflip, myslím, že tam bylo jinak pojmenovaný. Yep.
Ten trošku pojebal třeba, jako nebudem si kecat. Do piče. Pak tohle stačilo udělat, smažnu mezerník. Uf. Naučil jsem se megatriku. Dobře. A to bude ten parkour dědeček. Vím, že jsem měl hroznou prdel. Ale není to dědek, já jsem si přestal kvičil, no jako. A přestal jsem se jako úplnýho dětka. Flipping, parkour. Tak ale proč to nefunguje? To je mrtka. Asi jsem moc pomalej na to. Tohle chápu, tohle není problém. Tohle udělám, ale on chce, ať vyskočím. To musí jako furt držet. Jsem to pochopil. Pustý. Jo. Moment, chviličku, fuck. Sekundu.
Jsem zpět, pardon. Co po mě chce teďka? Okay. Easy. Parkourista jak nikdy. Co to tady udělal ten dědek, kurva? Myslím, že on šel takto. Mě to skočí na skate, na to seru. Tak jo, jdeme dělat questy dál. Vím, že se tady bude to točení okolo toho hydrantu. Což mi úplně krásně nešlo. To je on, to je ono. O tomhle jsem mluvil. Vím, že tohle mi nešlo. Jsem nevěděl, jak to mám udělat. Já ani nevím, jak se to udělal upřímně. Jak jsi to vůbec udělal? A teďka mi to šlo mnohem líp, než mi to šlo těch 5 let zpátky, když jsem to hrál. Počkej, já jsem... Já musím dát mezerník a osmičku. Musím osmičkou grinduju a mezerníkem dělám. No dobře, co když se tak budu točit, můžu... OK, to je zajímavé. Teďka tenhle mě bude učit ty lip triky, myslím, nebo... Boneless. Burn. Nice. Oni mi moje Nokia. Jak už zvednu. Text messages. Nice jobs, learning new skills. LA. Tu jsem mi odemku LA? Ne. Tam žena mi říkala, že bych si měl vzít ten sponsorship nějaký. Jo. Já jsem myslel, že jako nějaký sponsorship a já mám udělat ty sponsor challenge.
Tady budu potřebovat ty staty, tak já se tady ještě na to podívám, zkusím dělat tady ty challenge, pak se šlapám do Hollywoodu. Hollywoodu. Ne, jsem nechtěl úplně jako tam skočit mezi ty auta. Tak jo, co tu je? Graffiti. Dvoje graffiti. Air transfer 40 stop. Acid drop dvakrát. 4 grabs in one combo. OK, to je dva graffiti. Jo, teďka. Nice. Dobrý. Výborně. Run plus 2, no. To nevím, jestli se mi úplně hodí reálně. 4 grabs in one combo. Dobrý. Nice, zvládli jsme to. Pak tam byl ten acid drop dvakrát v jednom kombu. Vymara, to moc nevím, jak uděláme. To je takový ten drop, jakože. No jako, můžeme to zkusit nějak. Musím tady udělat ten acid drop. Acid drop, no a nech se čte, to si říkám špatně, ale to mě moc nevadí. Já můžu jako... ty vole, jak bych to udělal? Prosím tě. Bych to asi zkusil to tady udělat, ty dva AC dropy. Já bych jako to udělal takto. Pak bych prostě vyjel sem jenom. Oh, bože můj. To je v prdeli. Nevím, jak to udělat. Co bylo to poslední? Air transfer 40 stop.
less pin transfer, ale chci air transfer. Zajímavý. Nevím, seru na to. To je můj plán, seru na to. Podívám se do Hollywoodu ještě na challenge. Pak se sem vrátím hnedka. Jo, freak out, 3 grabs, OK, to nebude problém. Nice, tam je get mad. Tak, to taky nebyl problém. Tak, potom chtěl 3x 50-50 in one combo, ale tak prostě bude 1, 2, to bylo dvakrát jenom, tak znova 1, 2, 3, tak a teďka chtěl ještě těch 30 stop vysoký skok, tak to by neměl být problém, dobře se skočíme tam z toho. To se nepočítalo. Tohle se počítalo, OK, dobrý. Tak to jsme udělali všechny challenge. Kde se dá vlastně spát i v té hře? Čímž vlastně urychlíte čas nečekaně. Probudíte se další den, nevím jestli to má využití i kvůli nějakým questům. Ale určitě minimálně na ty challenge, to je dobrý, i když já jsem spal špatně. Čeho bychom tu skočili? Tady z tohohle. Mám udělat olí 5 stop vysoký. Jo, to už stačilo jako. Nice. Tady jsme udělali všechny ty challenge. Tak jdem zpátky do Beverly Hills, půjdeme se tady na challenge a potom půjdeme rovnou na questy, ať Beverly Hills taky doděláme. Ježišmarja. Jeden backflip, manuál na 4 sekundy, natas spiny 2 v jednom kombu a spin transfery 2 v jednom kombu, tak to není vůbec problém. No ty dva natas spiny v jednom kombu, ty asi budou trošku horší, ale tak. Halo? Máme to. Tak dva natas spiny. To bylo to nejhorší na tom podle mě. Jo, manuál na 4 sekundy.
Tak, ten máme. Manuál se mi zvednul. O dva. Jo, teďka chtěl... Jo, backflip, jsem to udělal zase. Backflip. Tak, máme to. Byly všechny, ne? Manuál, dva nataspiny. Transfery, backflip, jo. Všechny čtyři challenge jsme udělali. Tak pojď. Můj milý boomře, co mi nabízíš? Ready? No jasný, že jsem ready. Jasný, manuál to wall plant. Nemáme problém. Počkej, jo, manuál